Vítejte na mobilné.cz, tentokrát se hlásím ze stánku Samsungu, kde se nyní díváme na nový Samsung Galaxy Mini 2, který je nástupcem, jak už název napovídá, modelu Galaxy Mini. Oproti němu se změnilo několik věcí. Za prvé je větší displej, tento má rozlišení HVGA, to znamená 320x480 pixelů, ale zejména je o něco větší, má 3,3 palce, takže už je trošku lépe použitelný. Uvnitř telefonu tepe 800 MHz procesor a jak už můžete vidět tady z mého předvádění, tak operačním systémem je opět Android, nyní ve verzi 2.3 Gingerbread a otázkou je, jestli vůbec se telefon dočká Androidu 4, to nám sděleno zatím nebylo. Novinkou je taky NFC, Samsung bude prodávat variantu s NFC i bez NFC, podle toho se liší dokonce tloušťka telefonu. Na zadní straně vidíte, že máme takovýto žlutý kryt, ale samozřejmě je zde i usedlejší šedá varianta. Tak na zadní straně máme 3 megapixelový fotoaparát, kterému opět chybí LED diodka a automatické zaostřování, ale umí nahrávat VGA videa. No, vhod přijde určitě také všudy přítomné huby, které Samsung do svých telefonů implementuje a celkově je výbava opět o něco lepší než v případě předchozího kousku. Podle našich informací by se na náš trh měl Galaxy Mini 2 dostat ve dubnu. My tady vidíme ještě vpravo, se můžeme podívat na microSD, na slot pro microSD karty, který měl rozšířit vnitřní poměrně velká 4 GB paměť. Vidíme klávesy pro regulaci hlasitosti, zde je 3,5 mm jack, vypínací, zapínací tlačítko a to je v podstatě vše. Vidíte, že design opět vychází z předchozího Galaxy Mini a je jenom o něco více zaoblený a elegantnější. Ještě na závěr se tady můžeme srovnat obě barevné varianty. Podíváme se na plynulost systému, vidíte, že optimalizace se povedla a nic se neseká a vše je poměrně dobře ovladatelné. Vidíte, že tady má Samsung dokonce aplikaci na NFC tagy, které můžete různě ukládat, programovat je a nebo sdílet. To byl tedy v krátkosti videopohled na nový Samsung Galaxy Mini 2. Já děkuji za pozornost.